Čau, já jsem se nečekal 11, to je GameKeeper.cz a já vás vítám u dalšího let's play ze hry Euro Truck Simulator 2. V každém případě dneska tak mám v plánu teda vést dlouhou zakázku. Konkrétně tak se pojede, počkat, za jak dlouho vyprší? Dobrý, to je v klidu. Pojedeme opravdu přes celou Evropu teďka. Pojedeme z Edirne, nebo jak se má číst to město. Tady ze severu Turecka přes celý Road to the Black Sea DLCčko v podstatě. Přes Maďarsko takhle a přes Bratislavu, přes Brno, přes Prahu a takhle postupně do Londýna. A pak si vezmeme další zakázku, abychom jeli úplně na sever ještě Anglie. Takže to bude v podstatě přes celou mapu takhle úplně. Možná jedna z nejdelších variant, co může být. Nevím, jestli by nebyla třeba delší varianta, kdybychom jeli ze severu Finska takhle úplně třeba až na, já nevím, do Sicílie nebo tak, to nevím. Ale každopádně myslím si, že to bude zajímavý. A vy se můžete napojit samozřejmě podle toho, jaký máte DLCčko, jo. Takže buď to se můžete napojit ke mně v Praze, kdo chcete hrát mulťák taky, nebo se můžete napojit ke mně třeba v Bratislavě klidně, protože myslím, že pokud nemáte Road to Black Sea ani DLC na východ, tak Bratislava je nejbližší DLCčko. Pokud máte na východ, tak můžete samozřejmě i v Šegedu třeba a můžeme pak postupně pokračovat tady. Takže rovnou si asi hodíme ten sraz takhle, že kdo nemáte Road to the Black Sea, tak můžete čekat v Šegedu a kdo nemáte ani na východ, tak můžete čekat v Bratislavě. A tam se prostě potom připojíte ke mně a budeme takhle pokračovat dál. Tak jo, tak já vezmu tenhle ten náklad, povezem kozí sír, tak jsem na to zdravej. Doufám, že se mi všechno započítá na trackbook, určitě doporučuji, kdo nejste ještě ve firmě, tak se přidat do naší virtuální firmy. Tak a já fakt doufám, že to tam všechno bude všechno v pohodě fungovat. Jo, volant mi evidentně funguje, tak to jsem rád. Dobrý, tak startujeme. Super. Nezapočítá, nemáš tam ty DLC? Jsi si jistý, že to nezapočítá, když tam nemám sem ty DLCčka? Jsi si jistý? Protože jako ty vole, to by bylo trošku nenic, no. Hej, ten vole jde hrozně zlehka, úplně divně. To jde úplně divně zlehka, nevím jak to mám takhle. Ten volant jde úplně divně zlehka, prostě to je úplně nějak nastavený, kdo ví jak. Ale tak dobře, já to tak nechám. No. Kdo chcete, tak samozřejmě můžete jet cenu iž odsaď, kdo máte Road to the Black Sea DLCčko. Tak. Jasně, klidně se můžeš napojit v Maďarsku, pohoda. Tak, jedem. Dneska to chceš odjet celé takhle? No, asi jo. A doufám, mě totiž z nějakého důvodu na trackbooku nenaskočili DLCčka, absolutně nechápu proč. Protože jsem reinstaloval ty Windowsy, tak hlavně doufám, že se mi do firmy započítají ty DLCčka, ta zakázka, že se mi tam započítá. Pevně doufám, snad jako jo. Pokud ne, tak by to bylo trošičku ryb jako. Nevím proč, ale nefunguje mi Euro Truck Mulťák, když jsem se díval na tvůj tutorial, jako ono teďka už to je dost jiný, ale na to není nic těžkýho, prostě stáneš, nainstaluješ, vybereš se stuk Euro Trucku, případně KTSku a to je všechno. Nic dalšího k tomu nějak není potřeba. By tam registrované, akorát přihlásíš sice ve hře. A jo, je to v pohodě. Teď na trackbooku nevidíš DLCčka a já jich zas vidím, ale šedé, ale a iba některé vidím normálně. Aha. Jako on třeba může mít i trackbook nějaký problém teďka, jo. Když by to bylo divný, že by to bylo zrovna teďka, no, ale tak jako může se to stát, že jo. Může se to stát, no. To taky ten kruhák uprostřed zvláštně, ok. Já šlápnu na to a pojedem do toho města, ať to všechno stíháme. Tak. Tu máme nějaký obchody, o. Aha, pardon, ty vole, to byl smyk jak svině tohle. What the f... To se nedalo... S tím se nedalo vůbec nic udělat, pardon. Dobrý, pokračujem. S tím nešlo vůbec nic udělat, ty vole, s tím smykem. Záclonku v kamionu, ano, přesně tak. Fashionou záclonku tam máme. Ale proč máš tak lehký volant na ledě? Ne, to nebylo ono, to byl, důvod byl ten, že jsem neměl zaplay force feedback. No už je zaplay, takže už je to teďka tady stuha úplně stejně, jako když na ledu nejsem. To tady zase tak ten mod reálně udělaný nemá, bohužel. Je tady maximálně 110 vlastně. Doufám, že ten člověk, co jede za mnou, takže mu moc neujíždím. A proti jdu, ok. Jezdíš někdy i zvenku, jako s pohledem zvenku?
podstatě vůbec. Nevím, Eurotruck by se mi řídil z venkovního pohledu jako docela špatně, jako samozřejmě někdy se s venkovním pohledem podívám, ale že bych vyloženě s venkovním pohledem řídil, tak to jako určitě ne. Podle mě nejsou NPCčka, no, nejsou. Mluvilo se o tom, že budou potom nějaký special servery s NPCčkama, ale jestli se toho někdy dočkáme, protože teďka už to jako je docela dlouho, co o tom dělali nějaký teaser a tak dále, tak to úplně nevím teda. A je, máme tady světelnou křižovatku, tak já si počkám. Tyhle, tady nikdo nejde, dobrý, pojď. To ještě k tomu křižovatka, kde ani nikdo jako by nemusel, ne? A tady na nás někdo asi čeká, nebo to může být teoreticky vlastně i nejenom někdo to. Nejenom někdo z vás. Ale vypadá to, že asi je. Čus, ok. Tak jo, super. Tak dobře, tak jeden dál, já si zapnu dálkový. Jak je to daleko pro tu zakázku? Ještě 40 km pro tu zakázku, dobře. Nevíš, jak to je dopadlo s oficiální dálce Bus Simulator do Eurotrucku? Hele, nevím vůbec. Nebyla o tom žádná nová informace teďka jak dlouho. Takže těžko říct. V každém případě, jako jsem zvědavý, kdyby to udělali fakt, tak by to bylo fajn, no. Myslím si, že se teďka soustředí hlavně spíše na prostě rozšíření mapy a tak dále, no. Ale kdo ví, třeba se toho jednou dočkáme opravdu. Tak dobrý, jeden, tu, tak tady jsou, tady teda ty nájezdy působí trošku zvláštně, asi jsem měl evidentně najet sem. Tyve, tady to působí tak chaoticky. Já musím najet tady jako do toho levýho pruhu. To je přesně kruhák sem semaforama, kamo, to je prostě úplně... Ty kráso. To je dobrá magořina. Jako já vím, že to je někde i v Česku, ale prostě stejně mi to přijde jako magořina. Tu tady byly dokonce značky na zemi, že tady budou... A mně se prostě líbí ty semafory, jak jsou tady takhle, že svítí i ty sloupy, to je prostě fakt dobrý, že to je krásně vidět celý. To se hodí. Tak, tady zase nějaký další kruhák, ty vole, to Turecko má nějak v oblibě kruhák, ale tak to kruhák je, ale tak tohle aspoň... Co? Kamu tam? Tam byla stopka na kruháku? Hej, to je sebe... Prostě jste na kruháku a máte tam stopku a musíte dát přednost těm, co tam je najíždí na ten kruhák. Hlavně, že tam ještě dali ty kráso... značku zákaz odbočení doprava. Hej, OK. Dobře. Tak to jo. Pokud někdy pojedeš přes HK, nejezdi přes ten kruhák Futura, OK. OK, možná, že jsem tam už někdy jel, nevím teďka. To ono, ve městě máme omezovač na 60 vlastně, každopádně tady budeme připojovat náklad. Kdo jste tady se mnou, tak si můžete vzít taky nějaký náklad. Abyste nejeli zbytečně na prázdno. A já doufám, že se mi to na trackbook započítá. Snad jo. Tak. Super. Tak, hele. Takhle máme teda tu zakázku. Super. Já si povím, co tady je za možnosti, jak to vést. Může se dát Schwarzmiller návěs. Nebo Kron. Dobrý, necháme základ. Škoda, že nemůžeme dát nějakou soupravu delší, ale tak to nevadí. Dáme to. Dobře. Tak, já tam zacouvám k tomu návěsu opatrně. Klasicky. Z tohohle toho skladu jsme snad ještě nevezli ani náklad si veslem. Vůbec jsem tam nekuknul nijak? Ne. Sam zdálo. Tak, ty malé to jsou tak, že nikak chcípne motorně přijížení ze skladu. To značí, myslím si, dobrý stav taháče. Podle mě. Tady někdo další z vás? Super. Tak, doufám, že máte naloženo v pohodě, když tak pište i do herního chatu klidně, jestli máte naloženo všechno. A jestli to všechno stíháte, jestli něco teda vezete, nějaký náklad. Tak, kolik je to kilometrů teďka? 3045 kilometrů, tak to je dobrý. Tak já pevně doufám, že se to bude opravdu zapisovat na trackbook, jako. Musí prostě. Ty vole, tady zase, já se musím přeřadit sem. Hej, a tady jako, tohle křížení je taky fakt jako hodně zajímavý. A ten kruhák, jako to je úplně, no, minimálně zajímavý, jako. Tak já jsem se překryl s 30. semafor. Super. Jsem najel na obludníček krásně, dobrý den. Tak. Pohodě.
Tady zelená, aspoň že tak. A pokračujeme. Já jdu do Manchesteru, ok, my potom pojedeme ještě víc na sever Anglie, takže to bude možná podobně, takže to je tak akorát. Kamo, jak to nazývají? Bulgistán? Bulharsko, tak tomu říkají Bulgistán, WTF. Ok. Turecky, Bulharsko se řekne Bulgistán. Tak jak se řekne turecky Česko? Čekistán, nebo jak se to řekne jako? Dobře, tak jo, no. Zkus to úplně nerozmátit, můžu to zkusit, ale neručím za to. Ne, ten náklad bude určitě úplně v pořádku, si myslím, nebude žádný vůbec problém. Bohužel v tom mulťáku je to tady takový prázdný, protože ne tolik lidí má Route to Black Sea. A teď jel na kruháči kousek za Narvou směr Petrohrad a tam prostě jsem na kruháči a dávám přednost prava. Jo, no to je taky super, no to je taky bezvadný, jako to je úplně... Zvláštní kruháče jako potom. Tak. A jestli těch 3000 km se mi nezapočítají na trackbook, tak budu velice naštván. Ale to by se mohlo snad započítat, doufám. Ty vole, toto chcíplo, nebo what the fuck. Jo, to chcíplo, ha. Ok, tak to jo, no. Tak to jo, pardon. Dobrý, nikde nikdo, ono by se teoreticky stačilo podívat na tu mapu, kde jsou všichni vidět, ale tak to nevadí, tak jako pro efekt radši. Hraní tohleto, podle mě tohleto ta výšička, kde jsme výjížděli s tím Tesla Cybertruckem, když jsme si ho ukázali jako mod, já si myslím, že určitě to je ono to místo. Stopro. Máš zaple objížky? Myslím, že jo. A doufám, že se žádný nesetkáme. Ani nevím, jestli v mulťáku to funguje mimochodem. Ani nevím, jestli to v mulťáku funguje. Nebo i mě to započítalo i 4000. No to jo, ale jde o to, že mi v trackbooku nenaskočily ty DLCčka, o to jde. Zkoušeli jste někdo, že byste na trackbooku neměli vidět ty DLCčka, jestli vám to započítalo v pohodě? Už si v Bulharsku, hele, už tam jedem. Počka, teďka tady počkáme, protože tady máme zvážení 31, tu vážíme, dobře. Ok, tak kdyby tady byla velká kolona, tak by to bylo docela to jako. A tady taky někdo jde, ok. A kdyby tady byla velká kolona, tak by to bylo, mohlo by hodně zajímavý jako. Takhle průjezd přes ty hranice, ty krása. Tak, super. Kontrola dokumentů, ok. Super, tak dobrý, můžeme jet. Nejlepší ta benzinka tady, ty krása. Tady úplně prostě může tankovat ty vole x lidí zároveň. Nepojedeš přes Düsseldorf Ekale, tam by se rozsekal. No nevím, jestli úplně to je dobrý nápad. Vidíme. Já vidím podle toho, kudy nás to povede. Tak, super, tady máme ještě rentgeny, až na to, že mi selhal motor. Ty, já se snad zajedu do servisu potom. To budu muset, protože už mi to nějak moc chcípá. Vůbec nechápu, proč se to normálně samo od sebe rozbilo, ty krása. Samo od sebe. Tady je dobrý, že je i dost jako velký parkoviště. Já jsem tady jel prostě rovně, ty krása. Tak já se taky vyspím. Proč ne? Ono stejně se čas neposune, tak. A můžeme jet na to. Podle překladače Česko, Čech a Slovensko, Slovakia s Y. A to Česko, Čech je Cčko s takovou kličkou, netuším absolutně, jak se to čte. Jestli to je něco jako Č, třeba, že se to čte, vůbec netuším. Ale tady už začíná jezdit docela lidi teďka, ty kráso. V Turecku nikdo nebyl vůbec, teď najednou to tady začíná ve velkým. A Bulharsko by měl být Bulgistan, a ne Burgistan. Aha, ok. No to nevadí, to je podobný. To je podobný. Co, jak to čte překladač? Ok, tak má jako co se to čte asi. Tak nevím, proč je tam ta klička, možná jen tak, aby to bylo zajímavý. Čekám Bratislava, ok. Co teď ale s tou zakázkou pro most? Tak může tam zůstat jen tak a propadnout, že jo, to jako nevadí, nebo třeba se k ní někdy dostaneme, že jo, až bude hrát pro most, kdo ví. Nebo to písmeno překladač neumí říct. No to je taky možnost, no. To je taky možnost. Pokud jedeš první zakázku, tak nevím, jestli ti to vůbec zapíše. Může i nemusí. Já jsem právě dojel 5000 zakázku a jel jsem 6 hodin od 14.30 až do teď. Ty krosa. Já pevně doufám. A tak to není první zakázka na tom profilu, jako.
Kdyby to byla první zakázka na profil, tak bych to chápal, ale to je prostě jenom po přeinstalaci, jsem to tam znova nainstaloval, tak to musí snad zapsat, jako. Když jsem hrál úplně první zakázku, jako, když jsem si nainstaloval tracku úplně poprvé, tak si myslím, že mi to taky zapsal to první, tak to si samozřejmě už člověk jako moc nepamatuje, ale tak snad, no. Prostě budem doufat, no. Budem doufat. Za dlouho bude to v Bratislavě, hele, to velice těžko říct. Asi nikdy, jak to tak vidím. Pardon. Asi nikdy. Dobrý, já to tady vytočím. Jak to tak vidím, tak asi nikdy. V pohodě, to se nestalo. Já jsem testoval něco jenom. Samozřejmě. To je jasný, ne? To nebylo schválně. Teda respektive, kecám, to nebylo omylem. Schválně to bylo samozřejmě, že jo. To je jasný. Ta maximálka 110 je taková docela v pohodě, jakoby na ten mulťák, podle mě. Taková akorát, že můžete trošičku porušovat ty zákony, ale zase nemůžete jet 160. Na ten mulťák je to podle mě docela akorát. Tak. Kašlem na stopku, tady stejně nikdo nejezdí. Je tma a sníh, tady nikdo nejezdí samozřejmě. Zbytečný to, zbytečný. Já když přepínám mezi profilama mulťák a single, tak se mi vždycky první zakázka nezapíše a po každé musím odvést v krátkou zakázku 2 km z firmy do firmy v tom daném městě a pak už je to v pohodě. Ty vole, tak já nevím. No, tak uvidíme, no. Mě to ale nedělá, když jezdím trackbook, když jezdím přes trackbook jako pro moc a normální Eurotrack, tak je to úplně v pohodě. Takže nevím, no. No, tak uvidíme, no. Jo, už jak jedu, potom budem. Nejlepší jsou ty cesty takhle, které jsou úplně klikat je tady mezi v tom sněhu ještě v té noci, tyjo, tak je to taková fajn atmosféra. Když teda nedostanete smyk v těch zatáčkách, to je takový menší detail. Když ten smyk dostanete, tak je to horší, malinko, no. Počkej, tohle jen tak, já už jsem myslel, že to je zastávka, ale to je jen tak, tady na odstavení vozidla asi zřejmě. Tak to jo. Tak to jo. Jsem si říkal právě. A tady je to docela cool. Sice toho moc nevidíme, jak je tma, ale to bohužel nějak nemůžeme ovlivnit, protože tady ten čas v tom mulťáku je prostě jinak. Mě nevím, jak jako dlouhý je ten čas, jestli to je jako real time, to myslím není, nebo takhle, jako určitě to není podle reálního času, protože jsou tam teď 4 hodiny. Ale myslím, že ani není jako jednak jedný, že to prostě akorát musíme počkat a je to jenom synchronizovaný ten čas. To tam pak časem naskočí. A je zase 60, tady to píše sice maximálně 90, ale můžeme maximálně 60. Protože už je to braný jako město. Tak to jo. Takže to drtím na max, ale můžeme stejně jet maximálně 60. Ojej. Tak to musím je tady. Mohla by být ferrotrackovou mlha a mlhovky v kamionu. To jo, no, to bylo hodně fajn. A teďka tam přidávají docela, jako, nebo budu přidávat docela zajímavé věci. Jako, jak jsme si ukazovali na streamu tady videjko z ATSK, že v tom workshopu nebo v té customizaci, že tam má být možnost schození okolo toho táče. Zatím jenom tam, ale tak je to takový první náznak něčeho takového, takže jsem na to zvědavej. Nevím, jestli něco takového by někdy přidali vůbec normálně do hry. Ale je aspoň fajn, že to přidají do té garáže, prostě, kde se to můžete customizovat, protože se na to můžete detailně podívat. A myslím si, že to bude i docela dobrý na focení nějaký. Takže na to jsem docela zvědavej, to bude docela fajn jako. Schválně, jak uvidíme ten rozdíl, jak přejedeme hranice s Road to the Black Sea DLCčka do normální mapy. Kolik tam bude potom najednou hráčů. Akorát trošku škoda, že v tom mulťáku jakože někdo ten zimní mod má a někdo ne, že to není jako povinný nějak, protože ty vole, teďka o tom mluvím. Ty krása. No jako my. Teď o tom přesně mluvím, že kdo nemá ten zimní mod, tak... No já se ten mod zatím nechci dávat pryč, ale jde o to, že prostě kdo ho nemá, tak potom má jinou tu fyziku, což je trošku jako takový blbý, no. Lepší by bylo, kdyby prostě byly daný měsíce, kdyby to všichni měli povinně a pak prostě by to neměl nikdo. By bylo nejlepší, protože aby měli všichni tu fyziku jakoby stejně prostě, no. Protože takhle třeba jako... Někdo pojede, nebude mít vůbec tu zimu tam, začne brzdit prudce a v pohodě to ubrzdí a vy pojedete za ním a na tom sněhu vám to nebude tak dobře brzdit prostě, no. Takže je to trošku takhle v tom jako nevýhoda, no. Ale jako jinak je to fajn, že tady ten sníh jako je, to jako jo.
to zase jako jo. Proč by nebyl speciální server s povinnou to fyzikou? A nebo no, to by samozřejmě taky mohlo být, že jo. Ale tak jako serveru už je takhle dost, asi si myslím. Klidně. A nebo by to na tom, nebo by to bylo na simulation takhle a na tom arcade by to bylo jedno na člověku, co si tam dá. A na tom simulation by to bylo povinný v určitý měsíce. A v jiný zase zakázaný. Myslím si, že bude Euro Truck Simulator 3, ale Euro Truck Simulator 3, já si myslím, že to jako vůbec teďka není nic aktuálního a ještě dlouho nebude. Protože prostě dělá se na nových DLCčkách a není moc momentálně ani nějak důvod, proč dělat Euro Truck Simulator 3 jako takovej. To není hra, která by každý rok vycházela nový díl, to je hra, která prostě ty kráso tady bude podle mě ještě podporovaná hodně dlouho. Jak se to dalo jako teďka, kolik jsme ujeli kiláčků? A 400 kiláčků nějak jsme ujeli. A ono do toho není počítaný, nebo respektive takhle, do toho je počítaný i trajekt. Takže ono to bude malinko míň. Tyba, já jsem zapl dálku, to bylo dejme tomu, že jsem ho vyblikal, já jsem ho zapl dálku, já jsem zapl, že mám vyplý. Tak dejme tomu, že jsem na něj chtěl zablikat. Určitě jo. To tak bylo přesně, úplně. Tak. Au. Hele, jako. Já to cítil. Dobrý, jedem. Hele, do Anglie jedem, do Anglie, velkou zakázku až z Turecka. Jo, já bych asi se měl přiřadit sem evidentně. Euro Truck existuje už od roku 2012. Jo, přesně tak, no od roku 2012. Konkrétně myslím od... Pokud se nepletu, září 2012. Pokud se nepletu. 4,5 tisíc. Hele! Tebe, co to bylo, kámo? What? Můžete vysvětlit, co to bylo? A to nebylo, že nás i narazil, on tyjo, nebo ty jsi mě narazil? Ty vole, no tak. Pěkně, počkej, tak já udělám fotku aspoň. Tak udělám aspoň fotečku. Důkazní materiál. Tak, dobrý. Tak, už snad všechno v klidu. Naštěstí to bylo tady ve městě. Tak dobrý. Já snad radši nebudu zastavovat na semaforech. To je nebezpečný zastavování na těch semaforech. Víc bezpečný je, mám pocit to tady projet, než tam zastavit. Máš v plánu koupit DLC Iberia, Španělsko-Portugalsko? Hele, určitě ho budem hrát, 100%. 100%. Ty vole, já normálně kašlu. Tady dostáváte pokuty asi, že? Normálně. Ty vole, já jsem nedostal pokutu. Nejsou v mulťáku defaultně vyplý za semafory pokuty, protože... Vím, že jste mi někdo tvrdili, že prostě se těch semaforů nemusíte řídit, ale nesmíte nikoho srazit. Dobře, tak... tak nic, tak to byla jenom náhoda. Tak to byla jenom náhoda zrovna. Čirou náhodou to tak vyšlo zrovna. No, nevadí. Tak jedem. Při tam zase byly zastavený auta jako NPCčka. To tady taky moc nebejvalo. Ale možná tím, že to je za tou neviditelnou zdí, tak to nevadí. O, tady koukám nadměr, ty kráso, lol. Pěkně. Okej. Tak dobrý. Tak já jsem si hezky vysloužil pokutku další. To nadměr není, je to nadměr. Nemyslím speciální zakázku, myslím nadměr prostě, tak je to nadměrný, když to trčí trošku do boku. A má tam majáky, není to standardní zakázka úplně. Se to tady ani nijak nesužuje, pokud... A dobrý, já vás můžu aspoň v klidu předjet. A hezky předjížím zprava, tak. A proč se já přeřadil taky doleva vlastně, no to nevadí. Ty vole, to si najel trošku riskantně, to jsem se trošku začínal bát, jakože... Že do mě vrazí, ale naštěstí v pohodě. Mu to nějak uklouzlo, anebo si prostě nadjížděl. Naštěstí v pohodě. Ještě že tak. Jaká je to Scania? Hele, S-ková Scania. Balkánský cestovatel. Achievement. Mě zajímalo, až tam dají celý Balkán, jestli rozšíří ten achievement, najednou se vám odebere, když to budete mít splněný, že ne, nemáte to splněný. Tak tady krásně jeden, ty krásno, wow. Ne, já nemůžu dělat screenshoty, ty vole, vlastně takhle to nevadí. Nevadí. To ještě, že ono se vám točí zkousla trošku hra, takže nemůžete dělat screenshoty takhle při jízdě. Muťák, škoda.
Ale tak samozřejmě můžete dělat přes nějaký jiný program, ale nemůžete dělat přímo přes Eurotrack nebo přímo přes tím prostě. Ale samozřejmě přes nějaký jiný aplikace, tak to samozřejmě jo. Tak. Tady si odbočíme doprava. Všechno v klidu, nikde nikdo není. Kde si, hele, momentálně, ty vole, to jak jsem se najel. Vole, jak je tma, ještě sníh, nikde nikdo. Momentálně se nacházíme přímo zde. Doufám, že to řekl hodně. Ale zbývá nám 2500 km už, jenom. Princky, jo, to jsem taky dal, no. Palivo jsme v pohodě, takže to zatím řešit nemusíme. Před Rumunskou, tak jsme před Rumunskem teďka. Hraničář, získali jsme achievement hraničář. Asi, že jsme projeli všechny hranice, všechny typy hranic, no každopádně tady je to super teda. Ale myslím si, že tady jsme už asi jeli, ne? Nevím teďka, ale každopádně jako ten most je cool takhle. Už jsme v Rumunsku teďka. Hodně cool. Já mám nějakou fotně přes takzvaný program screenshots. Jo, to se dá, no, to se dá. Nebo i klidně přes Frams třeba, nebo přes něco. To je zajímavě, ten směr je takhle výš než ten druhý, jo. Je tady ještě železnice do toho, ty krása. No jo, tak to je proto, ona tam na tom mostu asi zároveň vedla železnice. Ajajajaj. Chtějí nás hezky zvážit rovnou očekovat. Jestli jsme jako opravdu legálně v pořádku tady. Jestli z toho Turecka něco tady nevezem jinak, než jsme tvrdili. Jo, a tady jsou přijde ještě přímo hraniční přechod vlastně. OK. Prohlídka 30 tun. Počkej. Hej. Že nám tam psali předtím 31 tun na těch hranicích tureckých. To je trošku divný, ne? To jsem jako užral ty jabka, co vezu, nebo co, jako? Nebo uhnila část, nebo co se jako stalo? Proč teď máme 30 tun a předtím bylo 31? Zvláštní. Tak buď jsem užral tunu jablek cestou, nebo se to ubouralo, nafta, tak nafta by asi nedala tolik. A myslím si, že to zrovna v Eurotracku asi udělaný úplně takhle nebude. No, jako... Já myslím, že se to užralo asi, anebo se poničili ty jablka cestou prostě, těma nehodama. Asi jo. Jsem rozdal tunu těch jablek někde na náměstí. Jsem to tam vydíloval. Nám za to dají méně peněz tam. Už to vidím úplně. Vezeš si ráno? Ne, jablka myslím, teda předpokládám. Ne, počkej, vlastně, jo, počkat, vlastně jablka jsme chtěli vést, kdyby jsme si dali tu zakázku přes Trackbook, což nešlo, takže vlastně vezeme sýr, pravda, no. Vezeme vlastně sýr, kozí sýr dokonce, myslím. Pokud se nepletu. Tak, teďka jsme teda tady v Rumunsku, teďka v Krajova. Ve městě Krajova. Ty vole, co to tam bylo za pruh, já jsem to mohl asi projet i tamtudy. Tam byl takový průjezd, ty vole mě předjel, to jsem mohl asi taky tam tudy projet. Já jsem to bral přes kruják, nevím proč vedla navigace takhle, já jsem byl prostě přesně podle navigace. Nafta plus pneu ti to asi nějak pěkně rzne, asi zřejmě jo, nám upadávají kusy toho kamionu vyložení. A sra je sýr, tak ztratil na váze, asi jo, no. Třeba objevíme aspoň nějaký nový město, kde jsme ještě nebyli. Ale v Krajova jsme zrovna asi byli, to tam myslím nenaskakovalo, jakože nový město, že jsme tam v životě ještě nebyli. To myslím zrovna, že ne. No dobře, tak já jdu na červenou, když tady nikdo nejde. A teď mi to třeba taky pokutu nedalo. Ale to je náhoda spíš, jo, tady jsou dokonce i koleje. Ale v mulťáku bohužel asi neuvidíme žádnou tramvaj. Ty vole, ono mi to dalo pokutu za rychlost. A to jsem to překračil jenom o 9, což je na moje poměry ještě v pohodě. Bohužel tramvaj tady neuvidíme, no. To bychom viděli jenom v singlu, se obávám. No jo. No dobrý, já to ty pěkně tam najel, pěkně. Jsem dostal pokutičku, ale tady to teda taky pěkně úzký, no já to možná udělám taky, ty vole. Ale dobrý, zvládl jsem to v pohodě. V pohodě. Já jsem už chtěl říct, že to moc nezrychluje do toho kopce, že to je divný a ono to je kvůli tomu, že tady je zase ten omezovač do toho kopce. Zrovna do toho kopce bych se potřeboval trošku zrychlit, ale tak dobře, no. Zase na druhou stranu bude tady ta zatáčka aspoň bezpečnější na projetí. To je jako zase fakt, no. To je zase fakt. A to tady je to taky pěkně kloupený. Taký pořádný most, jo. Wow, kubul, tady je to pěkný. Dobrý. Tak, já tady najedu... Další kruhák samozřejmě. A tohle je aspoň normální kruhák, tady nejsou takový zmatený věci jako v tom Turecku třeba, tak teď jsem málem to nevychytal, ale dobrý.
Okej. Okay. To je taky možnost, jak to projet. Cože, on jde přes protisměr? Já to viděl, já to viděl. To teďka jsme ve městě a ono na to nedalo omezovat. No to je divný, to se teda divím. To se divím, ale naštěstí dobrý. Kolik ještě zbývá do Shagru? Hele, tak to nevím teďka. Ale celkově 2300, ale těžko říct. Myslím si, že jsme někde uprostřed Rumunska cca. Asi, tu se nám to nějak moc rozjelo, tyjo. Vám, že se vám moc neujel, ale v zrcátku vidím nějaký světlo, takže já dám, že jste za mnou. No dobrý, asi v pohodě. Dobrý, okej, okay, pohoda. Tak. Ale ještě ven po vyhlídkové trase, wow. To jsme jeli po vyhlídkové trase, to jsem ani nevěděl. A bohužel dětma, tak toho tady z toho tolik moc nemáme. Z těch výhledů a tak dále. Ale vypadá to tady docela fajnově. Ty kraso, to je kolik tam hodin? 7.57, ono už je 8 hodin, no a tak to za chvilku už se bude rozednívat. A tak tadyhle vypadá docela, ty kraso, tak tady je to hodně zajímavý. A už se pomalu bude rozednívat, tak to už bude v pohodě. Tady za chvilku to uvidíme už. Tady tunel, vyjedem z tunelu a tam bude zrovna světlo. Pojď, už to vidím. Tyjo, tady máme úplně kole, nějaký velký nádraží. Tady to mají fakt vymakaný, tady se mi to líbí. Tak tady jsme určitě nejeli, podle mě. Nebo si to aspoň nepamatuju, takže myslím si, že jsme tady ještě nejeli. Hej, ty krása, tady úplně to jezero a do toho tady ty baráky. Tady je to fakt dobrý. Tady je to fakt vymakaný. Ježi, vypadá to, že jsme tady byli možná. Tady to bylo žlutý, nevím, jestli se to rozsvítilo žlutě, až co jsme tam najeli. Je možný, že jsme tady třeba byli už, jo? Možná je to ten úsek, kde jsme jeli jako prvně úplně. Je to možný. Je to možný. Vlastně nefadí, ještě musíš jet z Londýna do Aberdeenu. No, ty kros, to bude ještě. Ale dobrý, už se pomalu rozednívá, tak pohoda. Ale dobrý, teďka se to prozkoumalo. Tak tady jsme nebyli opravdu ještě. Tady jsme opravdu ještě nejeli, zřejmě. A tady někdo jede, ale to asi není nikdo od nás, i když kdo ví, že jo? Třeba nám někdo jede naproti, že? Kdo ví? Dobře, ale pro dnešní Let's Play z hry Euro Truck Simulator 2 to bude všechno. Já vám děkuji za sledování tohoto videa. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak ho rozhodně nezapomeňte odnotit lajkem. Pokud byste chtěli být informovaní o další tvorbě na kanále Gamekeeper.cz, tak nezapomeňte dát určitě odběr nebo subscribe. Zvonečkem si taky můžete samozřejmě zapnout oznámení, abyste nepřišli o žádný další videa. A v popisku videa máte všechny možné důležité odkazy, jako je odkaz na Twitch, kde živě streamu. Tam si doporučuji určitě hodit follow, pokud tam ještě nemáte follow, abyste nepřišli o streamy. A potom samozřejmě máte v popisku videa odkaz i na můj YouTube Real Life kanál, kde natáčím vlogy. Nebo taky třeba odkaz na můj Instagram. Dál najdete v popisku videa odkaz třeba na Instant Gaming, kde si za výhodnou cenu můžete zakoupit jak Euro Truck Simulator 2, tak i samozřejmě nějaký DLCčko do toho a potom dál máte v popisku videa i třeba odkaz na náš merch. Kdybyste chtěli, tak taky můžete vstoupit do té firmy na trackbooku naší Euro Truck Simulator 2, na to budete mít taky odkaz v popisku videa a pak samozřejmě si můžete taky stáhnout ten skin, který by měl být taky v popisku videa, kdyby tam náhodou nebyl odkaz, tak to najdete prostě na workshopu na mém profilu na Steamu, takže se můžete mrknout, můžete si ho taky hodit do hry a pak samozřejmě teda je i aktualizovaná ta verze té navigace, takže si můžete opět nakliknout tu navigaci, která je taky na workshopu, která už by měla fungovat na té 1.36 konečně. Tak jo, hele. Tak já se s vámi rozloučím, ještě bych chtěl moc poděkovat YouTube členům, díky moc hlavně Janovi Meritlíkovi a samozřejmě i všem ostatním, kteří mají YouTube členství, díky moc vám všem za podporu a kdybyste se někdo chtěli přidat k YouTube členství, tak máte možnost pomocí tlačítka přidat se pod tímhletím videem, anebo samozřejmě v popisku videa máte zároveň i odkaz. Dobře, hele, já se s vámi loučím již, uvidíme se zase příště, mějte se a čau.